Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Občané mají právo žádat veřejnou zprávu o informace na základě zákona o svobodném přístupu k informacím. Některé úřady ale informace nezákonně odpírají a dokážou několik let žádostem vzdorovat. V roce 2019 už se podařilo zlepšit vymahatelnost práva na informace, ale ještě je v téhle oblasti prostor pro rozvoj. Zbývá třeba lépe definovat povinné subjekty a zlepšit ochranu úřadů před případnými šikanouzními žádostmi. A pak tu máme speciální případ, kancelář prezidenta republiky. O právu na informace teď budeme mluvit v Dobré zprávě s Oldřichem Kužilkem z Otevřené společnosti, spoloautorem zákona známého jako 106. Oldo, vítej, dobré ráno. Dobré ráno. Infozákon byl několikrát novelizován, naposledy právě v roce 2019 a tehdy začal o tom, jestli úřady tají neoprávněně informace, rozhodovat nezávislý orgán, tedy úřad pro ochranu osobních údajů. Pomohlo to tedy, existuje už dostatečný počet případů, aby se prokázaly výhody, výsledky téhle změny. Já si myslím, že to pomohlo výrazně, protože ta čísla, pokud jsem se díval na údaje Úřadu pro ochranu osobních údajů za půl roku, vypadají, že za rok by tak asi odhaduji mohlo být asi. 300 případů, které úřad řešil a vlastně vtip je v tom, že on v rovině přeskumu, on má jakoby více variant, který koná, ale ta klíčová je ten přeskum, to znamená, že člověk žádá nějaký úřad, ten se na něj vykašle, nebo řekne mu tůdle nudle, člověk se odvolá a ten nadřízený orgán řekne taky tůdle nudle, a ten občan si myslí, že to tak není správně. Tak normálně už mohli jenom k soudu, a to trvá dva roky, třeba, nebo třeba u některých méně zatížených krajských soudů, třeba jenom tři čtvrtě roku. Nicméně je to prostě dlouhá doba, je to hrozně peněz a tak dále. No a z tady tohohle krajice najednou teď úřad odkrojil krajíc o rozsahu 300 věcí, které vyřídil takovým mnohem rychlejším, levnějším, a myslím si, že i takovým jako Jednoduše, přímočařejším, vstřícnějším způsobem. I z těch čísel se ukazuje, že naprostá, no nemůžu říkat naprostá, ale řekněme, výrazně převažující většina těch případů rozhodl ve prospěch těch žadatelů. Čili mimochodem, co to říká o kvalitě celého toho systému, úřad a pak jeho nadřízený orgán, kdy ty nadřízené orgány jsou často tak spjaty, osobně, jako známostmi, jsou ze stejného rezortu nebo ze stejné oblasti a společně propadají takovému tomu antitransparentnímu nátisku psychologickému nebo mentálnímu, jako co nás tady zase nějaký otrava, co chce vědět, tak ty tomu propadnou mnohem snadněji. Zatímco ten úřad právě tím, že to je nezávislý úřad, mnohem přirozeněji na tu věc hledí jako No, tak co říkají zákony, no, tak mělo by se to poskytnout. No, tak prosím vás, takto laskavě poskytněte. To je velmi pochopitelné a ty čísla ukazují velký přínos a i velkou převahu těch vyhovění k, vyhovění k tomu poskytnutí informace. Nadřízený orgán, tedy, to je ta předchozí úprava. Mimochodem, teď se připravuje další novela, která by nás právě vrátila zase zpátky. O odvoláních by tedy mělo rozhodovat. Ten, kdo stojí v čele povinného subjektu, co by to znamenalo? No já se nejdřív zastavím u toho tvého výrazu se připravuje. Za dobu těch 20 let zákona se připravovalo, neboli vyráběly se útočná torpeda na svobodu informací asi. 30krát různé, vlastně nepřetržitě. Nepřetržitě vlastně. Musím říci, že moje činnost v oblasti práva na informace se napůl skládá, řekněme, z poradenství a přednášení a napůl z obraných operací toho zákona. Co, což není moc vidět. že jo, To samozřejmě je vlastně pečlivá lobistická práce v parlamentu, ale i předtím třeba po, na ministerstvech. Jednou se mně třeba podařilo, je to asi deset let, odvrátit, odvrátit zločinou, zločinou novelizaci zákona, který chtěl prakticky zlikvidovat právo na informace tím, že by ho kompletně podřídil obecnému správnímu řízení, což prostě znamená tolik zapeklitostí a kliček, že jakákoliv sebe menší chuť něco utajit by velmi snadno byla zrealizována pomocí takového toho úředního formalistního krajkoví, ve kterém už se pak nikdo nevyzná, už nikdo ho neprolomí, a vlastně a to se mně podařilo třeba odvrátit přímo rozhovorem s tehdejším náměstkem Zajíčkem a tehdejší ministerstvem vnitra Langrem a přesvědčil jsem je, ať prostě to radši stahnou z celého toho procesu, protože by to, řekněme, myslím, že i proto měli chápání, ale i by si tím vyvolali obrovskou jako mediální odpor. No a teď zpátky k tomu, že teď se připravuje, no prostě partička lumpů, připravuje a zkusila podhodit, doslova podvrhnout, že jo, do mechanismu přijetí nutné novelizace na základě úpravy Evropské směrnice o opakovaném použití. Ministerstvo vnitra připravuje nutně určitou novelizaci, relativně technicistní, bezbolestnou, dokonce v něčem zlepšující a tak dále. No a do toho přijde, ke 106. Ke 106. A do toho přijde partička z hradu, Jo. E, nějak se to tam zmachlá, možná ještě i někdo na tom ministerstvu v, v určitých patrech, který bych mohl přímo říkat, která patra to jsou. Nejsou to patra těch odborných e, útvarů, vůbec ne. Jsou to patra politická, kde se někomu e, nehodí, prostě aby bylo příliš otevřenosti. Tak veme i tady tenhle ten hradní návrh té středověké hradní partičky, která vlastně touží po středověkých privilegiích. Jako, jako, aby nebylo přeskoumatelná, aby nepodléhala právnímu řádu, aby si mohla dělat, co chce. V podstatě, když to řeknu velmi brutálně, a snad si to můžu z hlediska uh, svobody slova uh, uh, dovolit. Dovolit, dovolit, aby mohla volně krást takhle to v podstatě jakoby je, tak podhodí takovou novelizaci s nějakou změnou a podaří se ji nějak prolobovat, samozřejmě mimo ty odborné útvary na té politické rovině, že by to jako postoupilo do sněmovny. Teď jsme, abychom nikoho nezmátli, prolobováno tedy ještě není, respektive není to ukotvenou zákonně parlamentem, ještě tahle novela neprošla. Ale e, chtěl bych se ještě vrátit k tomu, co by tedy znamenalo, kdyby e, rozhodoval o odvoláních ten, kdo stojí v čele povinného subjektu. E... Dovedu si představit, že v případě kanceláře prezidenta republiky, to byla ta velmi často diskutovaná, e, medie, ten, ten často diskutovaný mediální příklad, e, by to byl Vratislav Minář. To znamená, on by ve o svých odvolání vůči tomu, že kancelář neposkytla e, informace, rozhodoval její vedoucí. E, Obecněji, co by to znamenalo? Ten, kdo stojí v čele povinného subjektu, jak často by to byl třeba ten samý člověk, který ty informace odmítl zveřejnit? To by bylo právě velmi často. Vlastně třeba to nemusí být úplně ten člověk, ale třeba to v tom prvním kole to rozhodl jeho přímý podřízený, který samozřejmě už v tom prvním kole to s ním diskutoval to je asi jasný lidsky. No a pak to tam ten jenom orazítku je po druhé a tím jakoby znemožní, znemožní, právo na informace. No znamená to návrat k předchozímu stavu, kdy, aby posluchači rozuměli prostě obrovské množství povinných subjektů, velmi různorodých a u některých je situace objektivně taková, že oni jako obecně nemají žádného nadřízeného. Oni trčí v tom prostoru té veřejné sféry, veřejné zprávy, tak jako koncově osamostatněně a tam, když se psal zákon o právu na informace, tak nebylo jiného zbytí, než říci, no a u nich hold teda, jak jinak se dostat k soudu, když musí se to dvoustupňově před, přeskoumat před tím soudem, než teda dobře, tak ať to rozhodne ten nejvyšší náčelník té instituce. Nouzové opatření. Teprve, když se do hry mohl zapojit úřad pro ochranu osobních údajů, který tou loňskou, nebo předloňskou novelizací e, vstoupil vůbec na pole právo na informace, no tak se ukázalo, že to je přes ten skvělý moment, který vyřeší tady tyhle ty situace pro představu, jsou to třeba obecní SROčka, státní akciovky, kancelář, prezidenta, ale třeba i tajná služba nebo spravodajská služba nebo třeba zdravotní pojišťovna, český rozhlas, česká televize. Prostě různé takovéto velmi zvláštní subjekty, nad kterými jakoby nikdo ne, ne, není už. Mimochodem, BIS měla také Podobnou připomínku tedy souhlasí zřejmě s návrhem, že by o odvoláních měl rozhodovat ten, kdo stojí v čele povinného subjektu. Jaké k tomu mohla mít důvody? Ty důvody jsou asi celkem zřetelné. Prostě někdo se může zeptat na informaci, která skutečně vyžaduje utajení. Ten proces vyřízení už sám o sobě může. I když povede, řekněme, k zamítnutí té žádosti, tak on už může jakoby vyjevovat některé rysy té informace, nebo dokonce podle velmi přísného výkladu by dokonce ten povinný subjekt musel tomu nadřízenému orgánu tu požadovanou informaci dát, jako k nahlédnutí, aby on věděl, co to vlastně posuzuje a nad tím teprve ten nadřízený by rozhod, tohle se fakt nedá sdělit. Tak řekněme, BIS dostala žádost o informace a teď to přeženu do bláznivé dotazování lidi můžou dát jakýkoliv dotaz. Konec konců jistý Miloš mám takový dotaz, že ho v jiný kompetenci dál. E, řekněte mě ruské špiony na našem území třeba. No tak představme si, že přišla taková žádost. E, bys to samozřejmě odmítne, žadatel se odvolá a musí to jít k odvolacímu orgánu. Tedy tady v tomto případě k úřadu pro ochranu osobních údajů. No a teďka, jako je to absurdní představa, by ten úřad mohl říct, no počkejte, tak to nám nejdřív předložte, ty špiony, my se na to podíváme a my jako přeskoumáme, jestli se to skutečně musí utajit, jestli třeba mezi nimi, a teď to řeknu úplně jako v nadsázce a vyperbole, jestli mezi nimi není nějaký minář, nebo zemán, nebo, nebo ne, nejedlí, nebo prostě takovéhle, tyhle ty jména by tam třeba mohly padat. Tak a to samozřejmě už by bylo překročení té spravodajské červené čáry, to prostě je absolutně nemožné, to, to je samozřejmě. Čili tam možná asi je důvod, proč BIS relativně logicky chce, to trošku změnit, ale jak říkám, já bych z hlediska jakoby znalosti logiky té věci spíš tíhnul k tomu, že v těchto případech prostě nebudou předávány ty podkladové informace, řekněme, ani jejich náznaky v té míře, ve které by něco prozradili a musí se s tím nadřízený orgán vypořádat tak, jak to je, čili spíše posuzovat, jestli to bylo řádně vyřízeno, jestli bylo všecko přeskomano, vysvětleno, odůvodněno a tak dále, než že by strkal svůj nos přímo do těch tajných informací. A tady je nadřízeným orgánem tedy jen úřad pro ochranu osobních údajů. Ano, údaj. tady dneska je to tak, že třeba ty spravodajské služby jsou také takovýmto ve vzduchu trčícím orgánem, nad kterým nikdo není a tudíž je jejich nadřízeným orgánem v rovině práva na informace, tedy vyřízení žádosti je úřad pro ochranu osobních údajů. Co podle tebe chybí Českému infozákonu k dokonalosti? To je samozřejmě spousta, spousta, věcí. Pokud začnu přímo od toho úřadu, tak rozšíření jeho kompetencí, tak aby mohl vstupovat do řízení nejenom tím způsobem přeskumu, který je dnes, ale i třeba nějakou kontrolní činností a mířím jednoznačně k velmi důležité věci a k možnosti sankcionování. Jestliže třeba na jedné straně máme, že když někdo poruší ochranu osobních údajů nebo ochranu třeba obchodního tajemství nebo nedej bože, ochranu utajovaných informací, Informací, tak přijde sankce. Tak stejně tak je potřebné, aby z druhé strany, když veřejný orgán odmítá poskytnout informace a prokáže se jasně, že to byla, řekněme, čirá zlovůle, že to nebylo nějaký výkladový otazník, což není těžké to prokázat, takže by měla přijít sankce přímo pro určité úředníky. Je to ty, kteří to rozhodovali a pokud v tom orgánu není taková distribuce odpovědnosti, tak jeho šéf, že by za to měl nějakým způsobem pikat. Je to úprava, která je v mnoha zemích. Neuplatňuje se příliš, jako potom s tím dopadem, i když třeba v Indic, v Indii, kde je tak velmi brutální takový zákon, tak dokonce někteří úředníci si šli sednout do vězení za neposkytnutí informací, ale to berme jako relativně exotickou zvláštní situaci a šlo tam o něco jako úplně jako rozsáhlou obstrukci a úplné jako podupání toho, jo, jako Čili to, to není to, co běžně tady žijeme. Ale nějaké sankce určitého typu nátlaku jsou velmi potřebné. Určitě by bylo možné zlepšit ten proces poskytnutí, aby to probíhalo rychleji. Já se domnívám, že by bylo dobré, tak jako třeba v Polsku, ustanovit, že soudy rozhodují povinně tyto věci do jednoho měsíce protože to soudní rozhodování prostě u nás trvá až dva roky a informace jsou jako máslo, to znamená hrozně rychle žluknou a jsou na nic. Za týden ta informace je na nic. Často už je ukradeno, už je spronevěřeno, už je nevím, rozhodnuto, špatně politicky a tak dále, takže ten přístup k informacím je velmi důležitý jako rychlý. A je ještě větší množství těch uh, situací okolo zákona, ku příkladu to, jak mají úřady aktivně zveřejňovat na svých webech uh, informace, takové to základní penzum, říká se tomu povinné informace. Aby se tedy nemuselo ani žádat. Uh, třeba aby se nemuselo ani žádat. Uh, směřuje to až třeba do oblasti otevřených dat a tak dále. Prostě celá ta Oblast toho aktivního zveřejňování je nedostatečně uchopená. Vím proč, protože sám jsem to psal v roce 97 co jsme věděli o internetu, co jsme věděli o těch obsazích, a v této podobě to tam je prakticky do dneška. Ačkoliv jsou zde úplně jiné modely, jak uspořádat to, co úřad každý sám od sebe jakoby nabídne veřejnosti v jakési struktuře logice nutnosti eh, aktivně. Hostem dobré zprávy byl Oldřich Kužílek, garant rekonstrukce státu z otevřené společnosti. Moldo, díky moc za popovídání a naslyšenou. Naslyšenou. Končí dobrá zpráva, podcast rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestátu.cz.